Ahoj, tady Plešatý Hovado. Já vás zdravím z Karlových Varů a v 11 hodin dneska dopoledne mám schůzku v Praze na Harfě. Proč to říkám? Já jsem se konečně rozhodl natočit srovnání cestování autem a hromadnou dopravou. Úplně původně jsem v tomhletom úvodníku chtěl říct, že udělám srovnání mezi pohodlím auta a utrpením v hromadné dopravě. Ale ne. Já budu skutečně objektivní. Je 8 hodin ráno, já mám být na schůzce v Praze až v 11. No a podle vázy mi cesta nebude trvat díl než 2 hodiny. Takže mám dost času zajít si na Mlýnský pramen. Do schůzky mi zbývají ještě dlouhé 2 hodiny a 45 minut, takže se tady můžu v klidu projít. Pořád mám dost času. No a jenom proto, že mě baví reakce některých diváků na tenhle nápoj, tak si dám ve Starbucksu sojový latte. No a abych tomu nasadil korunu, tak nesmí chybět veganský koláč. Pokud vás moje videa baví stejně jako mě reakce některých lidí na tyhle jídla, dejte mi odběr a za chvilku se přesuneme do auta. Tak a ještě než vyjedeme, tak udělám tohleto. Sklopil jsem jednu ze zadních sedaček a během cesty vám vysvětlím, proč jsem to udělal. Tak, je 8 hodin a 50 minut. Můj den začal zhruba před hodinou, stačil jsem si dojít na pramen, dát si svoji klasickou snídani, no a schůzka má proběhnout za víc než 2 hodiny, no a podle navigace bych měl mít 26 minut rezervu, což je docela dobrý. No a abych si měl na co stěžovat, tak jsem si pro tuhle výpravu vzal fosilního Superba. No a už je to tady. To auto stálo 3 dny v podzemních garážích. No a místo toho, aby se tam pomaličku čerpalo palivo a já vyjel s plnou baterkou, nádrží, tak musím jít na pumpu. Jo, tohle je otravný třeba. Prakticky úplně zbytečná zastávka. Tak dáme plnou, abychom sem museli co nejméně často. To se mi v Česku hrozně líbí, na rozdíl od Francie a třeba Španělska, že je tady ten zobáček, který to zacvakne a nemusím tu pistoli celou dobu nabíjení držet. Taky se mi hrozně líbí, že můžu zaplatit mobilem od stojanu, nemusím chodit dovnitř, s nikým se potkávat, zaplaceno a můžu rovnou jet. Tak, tankovací zastávka, včetně vybordelení auta, nás stála 9 minut. Pořád máme 17 minut rezervu, což je super. A já vám taky řeknu, proč jsem si vzal fosilního 2-litrovýho 300-koněvýho Superba. Protože jedu na schůzku s člověkem, který je bio-eco-fairtrade. A já strašně rád provokuju. A kdybych jel třeba naopak na schůzku s boomrem, tak přijedu elektromobilem nebo na kole a budu mít na sobě konopný kalhoty a lněnou košili. Prostě to provokování nějak strašně baví, já nevím, čím to je. Do očí mi svítí sluníčko, protože jedu na východ a je ráno. No a protože nejsem ve vlaku ani žádným jiným podobným sdíleným prostředku, jsem ve svém autě, kde mám svoje věci, tak třeba hned tady nade mnou mám po ruce brýle. No a nemusím je tahat pořád u sebe, prostě vím, že je mám v autě. Samozřejmě tady mám spoustu dalších věcí, náhradní oblečení, člověk neví, co se mu po cestě přihodí. Vozím tady, to není pro mě, jo, to jsou plínky pro naše nejmenší. Neumím si představit tohle tát v nějakým příručním zavazadle, velký balení vlhčených ubrousků, skvělý. Tohle se mi prostě v autě líbí, že si tady můžu vozit spoustu věcí a mám je po ruce a nemusím je tahat v krosně nebo v baťohu. A to už jsme si říkali, že krosna a baťoh třeba do města vůbec nepatří. Jak už jsem říkal ve svém bagel videu, já jsem tak trochu mank, takže jsem úplně nadšený z toho, že sedím na sedačce, kde se dávám jenom já nebo moje žena. A prostě nemám takový pocit toho hnusu, jako bych seděl na něčí cizí prdeli, která tam seděla ještě před chvilkou. Když jsme u té sedačky, já tady mám jednu věc, která si myslím, že by měla být součástí jakékoliv výbavy, jakýhokoliv auta, protože to je prostě boží. Odvětrání. Jo, já si tady samozřejmě kromě vyhřívání té sedačky můžu pustit i odvětrání a to není všechno. Já tady v tom autě mám i masírování, je tady nějaká masážní funkce. Takhle oproti Mercedesům, kdy si nastavíte relax a jiný druhý masáže a různou intenzitu, tak je to fakt jako ubohý. Je tady jeden čudlík a trošku vám to tlačí dozad, ale je to strašně příjemný. A úplně nejvíce to užiju tady. Venku mezi tím padla mlha a my jedem po asi 5-kilometrovém úseku. To je prostě malinká část D6, která začíná v poli a končí v poli a podle mě je to jenom taková ochutnávka, aby jsme věděli, tady my, co jezdíme Karlovy Vary Praha,
jak by mohla vypadat dálnice, kdyby tady doopravdy byla. Pojďme si užít ty 3 minuty pohodlí, kdy prakticky člověk v moderním autě ani nemusí pořádně řídit, samozřejmě dávat na cestu ano. Tak, auto na tomhle rovným novým úseku jede víceméně samo. Já mám pěkně odvětraný zadek, masíruje mi to trochu i záda. Je to příjemný. Jo, je to pohoda. Takováhle cesta do práce mi vlastně ani moc nevadí. Ono to fakt řídí pěkně samo, to je dobrý. Oproti hromadné dopravě, a teď hádám, protože už jsem hrozně dlouho hromadnou dopravu nejel, si tady můžu pustit hudbu, jakou chci. Play AC/DC. Playing AC/DC on YouTube Music. Tak a teď k tomu, proč jsem před jízdou skopl tu sedačku. Tady je audiosystém Canton, příplatková výbava, a vzadu je subwoofer. Tohle jsem zjistil, když jsem jednou vezl nějakou desku, která se mi nevešla do kufru a musel jsem sklopit sedačku. A najednou říkám, ty vole, to auto zní úplně jinak, tyjo, to je prostě pecka. Takže od teďka, kdykoliv si chci vychutnat hudbu, tak si sklopím sedačku. Tyjo, to je, jak kdybyste normálně si zaplatili v Hradci Králové, tam jak dělají zvuk do aut dalších 30 tisíc, tak takovýhle posun to je, ta sklopená sedačka tady v Superbově. Je to prostě úplně jiný zvuk a je boží. Ale abych jim s tou dálnicí nekřivdil, tak už se staví tady další úseky, což je důvod, proč teďka stojíme. A je evidentní, že ta navigace, ta váza, kterou vám strašně rád s tou zastávkou nebo s tím zdržením tady počítala, protože tady na mě svítí práce na silnici a během toho stání se mi neprodlužuje čas dojezdu. Takže je evidentní, že ta váza má přehled o tom, jak dlouho se bude stát, což je super. A dá se díky tomu opravdu ta jízda autem plánovat. Tak, je právě 10 hodin 18 minut, já právě teď vyjíždím do hlavního města a podle navigace bych měl na místě, to znamená na Harfě, být za 27 minut, mám to 17 kilometrů. No a já si myslím, že takový ty obavy z těch kolon v Praze a z toho, že je všude zácpa, nejsou úplně opodstatněný. Protože když se dostanete občas do zácpy, tak pak za kousek jedete. A ve finále si troufám říct, že když teďka projedu půlku města, to znamená, mám před sebou ještě 17 kilometrů, tak kdybych teď tady zastavil a vzal si nějaký autobus, nebudu na té Harfě tím busem, tramvají, metrem nebo čímkoliv rychlejš. Jsem teďka na Řepích a jestli se z Řep dostanu na Harfu, na druhou stranu Vltavy, za nějakých 26 minut, přece vůbec není špatný. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places. Po pár minutách po pojíždění tam nahoře jsme se dostali dolů, teďka jedeme Blankou a já bych chtěl něco říct. Mazánku, Kolibříku, chlapi, moc krát díky za tenhle tunel, skvělý, úžasný. Frčím si to tady 70 a za chviličku už budu v cíli. Tak. A už jsem tady a bez 3 minut mi ta cesta trvala přesně 2 hodiny. Důležitý je zmínit, že jsou to 2 hodiny od baráku k baráku a úplně suchou nohou. Prostě jsem celou dobu seděl na jednom místě ve svém klimatizovaném autě s vyhřívanou prdelkou, s masáží, poslouchal jsem si hudbu, kterou jsem chtěl poměrně nahlas, hezky jsem si u toho zaspíval. Takže z domu na schůzku 2 hodiny. Ale to není tak úplně pravda, protože třeba já auto beru jako součást domova, takže prakticky ještě teď pořád sedím doma. To znamená, že ve skutečnosti to z domu na schůzku mám jenom 3 patra výtahem a pár kroků. Jediný, co mě trošku štve, protože jsem dneska zvolil tohle auto, že tady bude to auto zase několik hodin stát a vůbec se mu nezvýší dojezd a pak zase jednou budu muset jet na tu pitomou pumpu místo toho, aby se mi tady dotankovalo, lomeno dobilo. Ale abychom úplně nestráceli čas během parkování, tak mu dopřejeme trochu péče, co říkáte, zaslouží si umejt. Takže místo nabíjení, aby to auto úplně nezahálelo, tak dostane pořádnou péči, dobrý den. Tak a jde se schůzovat. Dobrý den. Dobrý den. Tak,
Schůzka dopadla výborně, takže budu ještě bohatší a zavalím vás kvantem reklamy. Ne, dělám si srandu, té reklamy bude jenom trošku, ale bohatší bych snad být trochu mohl. Zatímco jsme jednali, tak frajeři v této myčce mi to auto neskutečně parádně umyli. A jako já koukám, tyjo. Za prvý jsem ušetřil spoustu času a tím pádem i peněz, že to nemusím dělat sám, za druhý bych nikdy nedosáhl takovýhohle výsledku. Co mě trošku mrzí, že třeba když člověk jede do hotelu, i do lepšího hotelu, tak mu tuhle službu nenabídnou. Já si umím představit, že bych se prostě přihlásil do hotelu a zatímco bychom byli ubytovaní, tak by nám to auto takhle vysmejčili, protože třeba během cest je to obzvlášť potřeba, že při tom autě kolikrát skoro žijete. Tohle je škoda, doporučuji všem hotelům, pokud tuhle službu nemáte, zařaďte ji do svého portfolia. Tak, já teď mířím na další schůzku, no a protože jsem ve svém pohodlí, ve svém autě, tak to bude docela v pohodě přesun, prostě kdy chci, nemusím na nic čekat a já jedu na další pracovní schůzku, tentokrát do centra. Je 5 hodin odpoledne, je trošičku hustší provoz. Někdo by možná řekl, že nějakým Bčkem, Cčkem nebo Dčkem bych na té národní třídě byl za 10 minut, ale na rovinu, není lepší jet 20 minut autem než 10 minut metrem, když v tom autě máte svoji muziku, svoji klimatizaci, svůj prostor, prostě já si tady fakt připadám jako spíš jak doma, než v nějakém dopravním prostředku. A teď si fakt neumím představit, že bych po tom dobrým jídle, po téhle úspěšné schůzce, sedl na nějakou špinavou tramvaj. No nic, jdeme schůzovat. Dobrý den. Je podvečer, moje nejoblíbenější část dne. Ta schůzka v centru už byla poměrně rychlá, krátká. Musím teda říct, že vymotat se z centra na rovinu není žádný med, zvlášť při té odpolední špičce. Na druhou stranu, odměnou mi teď bude hodina a půl relaxu v autě. Jo, prostě sám, silnice, vyčištěný auto, muzika. Jo, tohle mám rád, tohle je úplně perfektní zakončení každého dne. Možná by bylo fér taky promluvit o nákladech. Já jsem spočítal, že náklady na kilometr tohohle auta, když budu počítat amortizaci, když budu počítat veškeré servisy, pojištění a další nesmysly, plus do toho započítám samozřejmě i svůj čas, kdy se o to auto musím starat, to znamená, že ho třeba vezu do servisu a tak dále, tak mi to vyšlo na nějakých 10 kaček na kilák plus benzín, no, to už je jako marginální položka, takže to je nějakých 3,60 při té 9-litrové spotřebě, kterou většinou mívám, takže jsme na nějakých 13-14 korunách za 1 kilometr. Krát nějakých 150 kilometrů, takže jsme na zhruba 2000 korunách, něco málo přes 2000 korun za jednu cestu. Takže ano, ta cesta autem pravděpodobně z toho našeho srovnání nevyjde jako ta nejlevnější. Na druhou stranu, za co jiného v životě platí, než za pohodlí. Já pořád opakuju tu svou mantru, a už jste to ode mě určitě slyšeli, že za peníze si nikdy nikdo nekoupil štěstí, ale můžete si za peníze koupit pohodlí. Tak jo. Cesta ze schůzky z centra, od chvíle, kdy jsme se rozloučili, pak nějaká cesta do garáže, vymotání se z centra, plus to, co mi teďka ukazuje navigace, tak bych se měl dostat na nějaký 2 hodiny až domů. Jo? Tam je jedna obrovská výhoda, a já si myslím, že o tom víc potom budu mluvit, až pojedu tím vlakem, nebo nějakým jiným dopravním prostředkem, že jsem se prostě rozhodl, nebo respektive jsme se rozloučili a já jsem se teď rozhodl a jedu. Jo? V tuhle chvíli jedu. Nemusím čekat, že mi pojede vlak, autobus za 20 minut, za půl hodiny, za hodinu. Prostě nasedl jsem do svého auta a jak říkám, už jsem prakticky doma, jo, protože kde jinde by se člověk, kromě vlastního domova, měl cítit jako doma v autě. Tak a máme tu další středu. Oproti minulému týdnu se nám docela ochladilo, ale to nevadí, pořád je hezky. Je přesně 8 hodin a mě začíná den. Zase mám schůzku v Praze, zase v 11 hodin a zajímá mě, jestli stejně jako minulý týden i tentokrát si stihnu udělat svoje kolečko. Mlýnský pramen, Starbucks a jet. Hele, já koukám na jízdní řády, vlaky, autobusy a nejenom, že nestihnu svoje kolečko. Je 8.02 a abych se stihl dostat na schůzku v Praze v 11 hodin, tak už bych musel 2 minuty sedět v autobuse.
nevadí, nedá se nic dělat. To znamená, že stihneme i mlýnský pramen, i sojové latte, i veganský jablečný koláč ve Starbucksu. No a já jenom budu muset vzít telefon a obvolat všechny, se kterými jsem se měl dneska v Praze sejít. Nevadí, zítra. Tyjo, koukejte na tu nádheru, tyjo, to je jako fakt. Jako pravdou je, že jak jedeme, tak mám tendence mačkat brzdu, která tu není. Se asi půjdu zeptat řidiče, jestli mi pak zastaví u toho mekáče. Jsem toho stihl víc, než jsem čekal. Hromadná doprava z člověka dělá alkoholika. Krásně voní. Jo, děkuju moc. Tak, další sklenička, musím říct. Zaprvé, ta paní, co tady hlásí, tak ta jede furt, já nechápu, že vůbec to není poznat na tom jejím hlase, že nechrapí, tyjo, to je neuvěřitelný. Dobrý den. A koukněte se ještě jednou na to, jak ta polívka je hustá. Jsem nečekal, že ve vlaku zažiju takový příjemný kulinářský překvapení. A já jsem si objednal ještě jedno prosecco. Fakt ta hromadná dobrá osměka.